drž se. Pádlo máš pod sebou, jo? Pádlo si vezmeš sebou, jo? Ne. Ven. Nebo já to s tebou sjedu? Drž se pevně. Drž se rukama. Ne, drž se. Drž se rukama. Pádlo nechej a drž se. Drž se. Co? Byl velký, podívej se. A do středu, tak. Já jsem těžký. Mě to zalilo. Teď mě to zalilo trošku. Je těžká tady, tahle kánoe. Co? Teď mě si jmen pádlo. Byl pořádný kámen. Čau. Tak co, jak jsi jelo? Dobře. Jaký byly ty jezy? Který se ti líbil víc, ten první nebo druhý? Oba. Oba? Točíme. A jedem pádlu, jedem na jez. Chceš se sklouznout na ty skluzavce do vody? To vypadá akčně. Tady mají lidi koupáníčko. Paní už je po koupání. Skačená, no. To je pořádná. Ale pořádný macek. Ahoj. A tam máme jas.
tady už je hodně vody. Poměrně. To ne. Molo. Tady bude jas, tady je jas. Jo, vidím. Asi beru vestu. Beru vestu. Bychom rovnou nevěli do koruny. Vestu zaplou pořádně pod zadkem. Klidně pádluj, ten je široký. Kačený, já tě nezajedem. A tam se koupou, mají pohodu lidi. Což mokrej, trošičku, paráda. Celý mokrej, to uschnem, neboj, svítí sluníčko. Máme hrát Rožmberk. No, ty máš, ta tvoje vesta nesmrdí, jak ta dospěláčka, hrozně. Na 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 na. To je pohoda jazz, co? Ty se flákáš, čověče, pádluj, pádluj. Kdo to má utáhnout? A dneska nějaký nízký stav. Nějak nám lipno nechce pouštět žilou.
Na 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 na
Super, pádluješ. Pěkně pádluješ. A je to pěkná příroda. A, kamínek. Třeba mě neschodí. A tenhle už by mohl teda. Ups. To bylo vofous. Už jsem myslel, že si budu muset sednout. Úplná pohoda, přesně tak, ať ti to nespadne, ale máme ještě moje, když tak. Ruce v lodi máš, že? Tam je skok. Tam je. Ten tam je teda. Jako vždy na pohodu, tady to nemoc lehké.
připrav ruce do lodi. Skvělý. Tam je hodně málo vody teda, čověče. Tam to drhne. Vítku si natočíme. Jo. Cože? Jo, zapnul jsem. Zapnutou. Ten kartáč. To je pohodovej. Dobrej, akorát, že zanáší hrozně tam. To já lidu, ty brďo. Mám, už je máš nandaný ty boty? Jo, zavázaný? Jo. Sedni si víc doprava. Tak, ještě. Dobrý. Aha. Se blížíme.
dostali. To zase máme v lodi vody. A tady jsme měli zastavit, počkej. Tady jsme chtěli vyhodit ten bordel. Ty flašky těch bordelářů ožralů, který to vždycky vyhází, počkej. Nestihli, tyjo. Nic. Ani ne. Byly to flašky vyhozeny po božralech, tak super, paráda. Tak můžeme jet. Šikula. To jo, teda. Nás to hodně šplouchlo. Tak. To je náš Matýsek šplouchlej. Něco řekni, jaký to byl jas? Jak se ti líbil? Pěkně, já jsem ráda, že tam byl velký cirkus. Teda jo.